Pardubice, Sparta 1-0. Žalostný fotbal byl k vidění v Hradci Králové. V 19. minutě Klukovsky položil Liba Chaloupku, jasná penalta, ale Houška Vahalu nepřekonal. V druhé půli udělal Polák chybu jako hrom. Šoltes až příliš citlivě zakončoval a Havránek na čáře zachránil. Další chybu pak udělal Mráz, vše napravil faulem, který byl rovněž na penaltu. Nebyla a hledištěm se neslo, ať žije rozhodčí. Ať žije Hradec, vyvolal Pavel Černý, dal rozhodující gól. Hradec Králové, Dunajská Streda 1-0.